kapitola 0 až 15 a strana 8 cvičení 3 přečteme si zadání spočítej a napiš tak co budeme počítat tady matýsek nám ukazuje takový zajímavý zápis my jsme zvyklí rozkládat s těmi vidličkami takhle nahoře že 10 rozložíme na 5 a 5 takže my to můžeme Uvažovat úplně stejně, že 10 rozložíme, anebo že 10 je 5 a 5. Znázorníme si to ještě pomocí koleček. Takže 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A to je 5, 1, 2, 3, 4, 5. A ještě 5. Už to vidíte? Takže je jedno, jestli ta vidlička bude z vrchu nebo svorka ze spodu. Co je 10? 10 je 2 a. Do deseti chybí 8. Kolik je 10? 8 a. Ano, když tady 2 a 8, tak 8 a 2. A poslední. Kolik pak je 10? 3 a. Správně, 7. Rozumíte? Tak to jsem rád. Nebylo to těžké.